Takže proč bys neměl držet makra, počítat kalorie? Proč teda možná by si neměl držet? Odpověď je jednoduchá. Mám tu spoustu klientů, kteří přijdou namotivovaný na začátek, chtějí nejlepší změnu, chtějí prostě konečně tělo, který si zaslouží, chtějí mít výsledky, jsou ochotní pracovat, chtějí nějaký ideální plán, který by jim poskytnul tyhle výsledky, ale já jim ho nedám. Nejdůležitější na začátku je, že vlastně zeptám se jich, co přesně dělají, jaký mají jídelní zvyky, jak jedí přes den, co jedí přes den. Jsou to opravdu ty jednoduché otázky, které nám třeba odkryjí to, že když se zeptám posledních 5 dní, co si je posledních 5 dní, a ten člověk není schopný vlastně dát z hlavy seznam jídel, tak tam už asi něco bude špatně, protože pokud už jenom improvizuje v tom, co bude jíst, neví přesně, co měl k svačině, neví přesně, co měl k obědu. A jak asi myslí, že by dopadlo to, kdybych mu dal prostě totálně přesný jídelní plán, kolik kalorií, kolik proteinů, kolik tuků v jednom jídle, kolik sacharidů. Bylo by to totálně neudržitelné. Takže klíčová věc je zjistit, jestli ten člověk vůbec je schopný a jestli je ochotný změnit svůj život natolik, aby totálně měl pod kontrolou všechno, co ten plán bude obsahovat. Protože uvědom si jednu věc, plán, který ti rozpočítá přesně kalorie, makra, všechno na gramy, ti zaručeně přinese výsledky. Ale druhá věc je ta, že ty se musíš podívat na svůj život a říct si, jsem schopný na stupnici od 1 do 10 dělat tyhle věci sebevědomě a bez problémů a neovlivňují mi tolik můj život a cokoliv se stane, jsem ochotný a schopný dodržovat to na 100%. Pokud odpověď jo, jsem, to znamená, že už tvoje výživa, tvoje zvyky jsou na pokročilejší úrovni, tak možná makra a počítání kalorií a gramů a všeho, příprava jídel, opravdu detailní, je ten krok pro tebe. Ale, když to řeknu upřímně, 9 z 10 lidí není na této úrovni. Potřebuje opravdu základy. Takže já když se zeptám, když řeknu, hele, máme tady první věc, třeba nejíst snídaní, dáme ti tam, bude to ideálnější. Snídaní se zdá jako jeden zvyk, ale když si to uvědomíš, snídaní není jenom jeden zvyk, je to vlastně, musíš připravit si jídla. To znamená, nevíš přesně, co jíst snídaní, takže to už je první věc, musíš mít nějaký jídla připravené, musíš vstát dřív. To je druhá věc. Potom, protože vstáváš dřív, nejsi na to zvyklý, musíš pravděpodobně jít spát dřív. Takže to už znamená, že už vlastně děláš 3 zvyky najednou, které jsou totálně nový. A ještě k tomu ti tam přidám vypočítání přesných maker do snídaně, což je například 2 přesně vajíčka, nějaká ovesná kaše, kousek ovoce, přesně zvážený. To znamená čtvrtý nový zvyk, na který ty jsi nebyla zvyklá. A jednoduchý pravidlo. Není to teda věc, kterou bych já vymyslel, je to dokázaný výzkumama, že jeden zvyk, pokud ho aplikuješ a změníš a aplikuješ do života, máš 80% šanci, 60 až 80% šanci, že si ho za měsíc osvojíš. Jakmile je to 3 a víc zvyků, ta pravděpodobnost udržení toho zvyku je menší než 5%. Takže pokud se snažíš naučit 3 kompletně nové věci, takže 5 lidí ze 100 má šanci, že si je osvojí. Takže vem si, že jsi v úrovni, jsi v situaci, kde nemáš moc přehled o jídle, chceš všechno totálně změnit, chceš mít nejlepší výsledky a já ti dám totálně kompletně nový jídelníček, což ti změní tvůj životní styl natolik, že to může být 30 až 40 nových zvyků, může tam být zahrnutý i trénink, nebo určitě tam bude zahrnutý i trénink a spoustu výživových věcí, které ti převrátí tvůj život na dobu. Ta udržitelnost, upřímně bych řekl, že je to udržitelný možná pár měsíců. Nepravděpodobný, ale možná jo. Ale díl jak pár měsíců, díl jak půl roku, pravděpodobně ne. Pravděpodobně. Chceš teda zhubnout 20 kg za 3 měsíce, 4 měsíce počítání maker s tím, že za další 3 až 4 měsíce vrátíš zpátky? Já si nemyslím, že to je dobrý nápad. Je to jako kdybyste teď vydělal spoustu peněz, vydělal 100 000 a za týden nevyházel za úplný kraviny a ani nevěděl, kde jsou. Podobně si můžeš zkomplikovat situaci tím, když se rovnou vrhneš do maker a do počítání kalorií a všech těchto věcí, což je opravdu funkční, je to skvělá věc, pokud jsi na té úrovni, kdy jsi na to připravený, přináší výsledky, ale vyžaduje od tebe kompletní zvládnutí všech základů, obrovský sebevědomí a obrovský chtíč po té změně. Jednoduchá změna, je tady jednoduchý přísloví, malý panty hejbou velkýma dveřma. Takže pokud ti dám například základ pít víc vody, zaměřovat se na zeleninu,
udělat si každý ráno super smutíčko, který bude mít banán, borůvky, proteinový prášek, špenát, cokoliv, jaký superfood, tak je to určitě lepší, než kdybych ti zmínil celý den, všechny jídla, všechny tvoje zvyky. Můžu ti dát smutíčko ráno a víc vody. Děláme to 10 dní, 14 dní, s těmi směnama jsi si jistý, že je zvládneš, protože cokoliv se stane přes den, stres v práci, problémy, tohle to neselže, jo? Smutíčko ráno prostě zvládneš vždycky, protože jeho příprava trvá 3 minuty a vodu pít přes den, myslím, že zvládneš i v tom největším stresu. Budeš mít radost, že si zvládnu ty nové věci, budeš mít výsledky, protože tohle opravdu je jednoduchá věc, hlavně co se týče té vody a těch základních makroživin, který doplníš. Udělej ti ty výsledky, které chceš na začátku a potom můžeš pokračovat dál a přidávat další a další zvyky. Ale vrhnutí se rovnou do maker, myslím si, že není úplně vhodný nápad pro drtivou většinu populace. Takže proto je tohleto video. Pokud si chceš projít následující manuál nebo na manuál, který si pravděpodobně dostal v mailu, pojď do toho, aplikuj to, pokud jsi na to připravený, ale jak říkám, je to hlavně o tom mít svůj vlastní životní styl, aplikovat si do něj pravidla, které přinesou výsledky a mít změnu, která je pro tebe udržitelná a už se nikdy nebudeš chtít vrátit zpátky do tvého životního, do toho starého životního stylu, který tě dostal do situace, která si ti nelíbí. Takže díky, bylo to trošku delší odpověď, ale potřeboval jsem to všechno vysvětlit, aby to bylo všechno jasné. Takže čau.